Krásný dobrý den, moje jméno je Helena Žejdlíková a je mi ctí, že mi svěřujete své nemovitosti už celých 7 let. Pro ty z vás, kteří aktuálně hledáte nějaký dům nebo chalupu na vesnici, můžu nabídnout právě tento dům v obci Police u Valašského Mezříčí. Verandou se dostaneme do obytné části, kterou tvoří ložnice, obývací pokoj s kuchyňským koutem a koupelna s opravdu prostorným sprchovým koutem. O vytápění celého obytného prostoru a tu pravou chalupářskou atmosféru se zde stará právě tento krb. Možná vás napadá myšlenka, zda je možné rozšíření o více pokojů. Ano, celý půdní prostor a místnost sousedící s kuchyní ze dvora jsou nevyužité. Záleží tedy jen na vás, jak prostory využijete. Řešení průjezdů z každé strany domu nabízí možnost parkování či uskladnění. Závěrem si to pojďme shrnout. Jedná se o dům s pozemkem o ploše 854 metrů čtverečných, dispozice 2 plus KK i hned k užívání, další možnosti rozšíření a finální dodělky dle svých představ, dostatek krytého stání k různému využití. A jako nejpříjemnější se jeví fakt, že se jedná o dům se zahradou na vesnici za cenu bytu ve městě. Jsou tohle všechno vaše požadavky? Tak mi zavolejte, těším se na vás.